Vážení přátelé, vítáme vás velmi srdečně v kupe v Vodárenské věži v galerii při poslední vernisáži v letošním roce. Navíc je to speciální vernisáž, protože je mezinárodní, takže máme tady přátelé z Polska, k tomu se za chvíli dostaneme. Měli jsme těžký rok, což všichni určitě máte za sebou. Jsme rádi, že jsme vůbec v takovém stavu došli až sem. A doufejme, že teda brzy se situace zlepší a budeme normálně fungovat a budeme se normálně scházet a nebudeme se muset zakrývat a schovávat a mít další a další problémy. Takže já jsem velmi rád, že se to vůbec vydařilo, že jsme se tady mohli sejít, navíc v takové nádherné sestavě. Děkujeme moc, že i Domino dorazilo, je to bezvadný, do posledních chvíl jsem měl strach, jestli náhodou nemoc nezasáhne a karanténa nepřijde a budeme si zpívat sami. Vyšlo bezvadně, děkuji také za doprovod, bezvadný. A já se jen v rychlosti vrátím k tomu, že vlastně opakujeme jeden projekt, který už tady byl, protože Arek už tady jednou se svým projektem Oko byl. V Opavě je to trošičku matoucí, protože když se řekne Oko, každý si to spojí s opavskou kulturní organizací, ale není tomu tak. Znamená název Ostrava, Katovice, Opava, tři města, odkud máme dneska vlastně umělce, kteří nám tady vystavují a i když to není úplně geograficky přesné, ale přibližně to tak máme, takže já se těším na odborné slova našeho generálního kurátora Jirky Sostřelka, který samozřejmě vám k tomu řekne víc. A já děkuji panu inženýru. Ne, děkujeme panu inženýru Vladimíru Peringrovi, že vlastně tady toto učinil, tento prostor, takovým naším druhým domácím prostorem. Tak jak má někdo chatu nebo chalupu, tak my tady v podstatě jezdíme trávit krásné časy. Já se ještě připojím Vladimírovi velké poděkování dětskému pěveckému sboru Domino, který a Ivaně Klajové, která je dirigentkou, Evě Petrášové, která napovídá, když někomu dojde text, ale co je nejdůležitější, že oni působí při základní škole Ilji Hurníka v Opavě, a teď ta souvislost důležitá, ten klavír je od Ilji Hurníka, významného to skladatele hudebního, a on u tohoto piana skládal své nejvýznamnější skladby. Takže ta propojenost tady skutečně jako je a dokonce tady máme i člověka, který umí na to jen ještě kromě vás zahrát. Jo? Já jsem si se to pouštěl z CD. Takže ještě uslyšíte jedno vystoupení, ale nicméně v této chvíli, jak tady zaznělo, že jsem kurátor poprvé a z lítostí říkám, že nejsem tím kurátorem a vlastně hlavním organizátorem tohoto už několika letého festivalu Oko je pan Arkadiusz Lavrivanec, což je student Institutu tvůrčí fotografie. Já bych ho poprosil, aby tady přišel mezi nás. A řekl pár slov. Dobrý večer, pánstvo. Dobrý večer, pánstvo. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji.
mówi, tak się nie dobrze, ale chcę powiedzieć, że jest to piąta edycja tego właśnie projektu OKO. Jest to piąty rocznik tego projektu, który rozpoczęliśmy w Katowicach w 2017 roku. W Opawie byliśmy rok później, w 2018 roku. Takže začátek je v roce 2017, ale již v roce 2018 byla tato akce tady upadla. Tak, i żeby spełnić tą nazwę tego projektu, to w 2019 roku pojechaliśmy do Ostrawy, a w zeszłym roku znowu byliśmy w Katowicach. Mhm. I nasza podróż rozpoczyna się od nowa. Znowu jesteśmy w Opawie i będziemy dalej. Je to takový cirkus, že nejprve Katovice, potom Ostrava, Opava a zase potom Katovice nebo Ostrava. I bardzo chciałbym poděkovat przede wszystkim Vladimirovi Peringirovi i Jiřemu Šešokovi za to, že nás tutaj vpustili do galerii Coupé. Ale bych chtěl mi poděkovat. A Vláďovi, že odemknul Coupé a že nás tam vpustil. Bardzo bym chciał podziękować wszystkim z chóru Domino, który nam tak pięknie zaśpiewał, pani dyrygentce Pajtowej, pani Ewie Petraszowej, która też wszystko pięknie zarządziła. Także wielkie podziękowanie zboru, dyrygentce Ewie Petraszowej. Tak, a także koledze, który tam stoi przy drzwiach i tak właśnie pilnuje, żeby szyba nie wypadła, Zdzisław Smucerowicz, który będzie za chwilkę nam grał na tym pianinie. Także Zdzisław Smucerowicz. A słuchajcie, Zdzisław, panie Zdziszku. Za chwilkę jest to teraz zagrzewane, teraz to przesełko, to znaczy, że nie będą kłopoty. Także za chwilę pan będzie upijany, tak? Dziękuję też wszystkim państwu, którzy przyszliście, ale nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie autorzy fotografii. I bardzo bym poprosił tutaj też na środek pana profesora Indricha Streita. Takže samozřejmě velké poděkování všem návštěvníkům, ale teď představí vystavující autory profesor Jindřich Streit. Nevím, či je v Republice České ktoč, kdo by Jindřicha Streita neznal. Bo przynajmniej w Polsce 90% ludzi już go zna, 30% to są ci, którzy wyemigrowali do Anglii. Także do Kaczyński, Rizik, a Indra Streich. Na odwrót. Na odwrót. Na opak. Pan profesor Indrich Streich z Uniwersytetu Śląskiego, zresztą jest to mój pedagog, był to mój oponent w pracy bakalarskiej. Wspaniała osoba, świetny fotograf, niezliczona ilość wystaw, publikacji, doskonała fotografia, z której wielu polskich, nie tylko polskich fotografów czerpie. Niezmiernie się cieszę, że zgodził się wystąpić ze zdjęciami, ponieważ miałem taki pomysł, żebyśmy tu pokazali taką sakralną część fotografii. I poproszę też tutaj Łukasza Horkiego, który reprezentuje tym razem Ostrawę. Aleksiusz Wisli. Myslím, že během té chvilky jste se naučili polsky, takže to není třeba překládat. Takže ne, představení Jindřicha Streita, představení Lukáše Horkého, všechno oba dva splňují to sakrální téma a třetím vystavujícím je samotný Arek Lavrivanec. Ale chciałbym dodać, že pomysł miałem taký, že skoro są to sakralne tematy, a wzięło mi się to też z tego, że ten zestaw, który oglądamy po części, Łukasz Horki pokazywał na Śląskiej Fotografii Prasowej. Mamy taki konkurs i tam mogliśmy oglądać. I przyszło mi na myśl, że skoro Łukasz, który jest reprezentantem Ostrawy, ale zdjęcia powstały we Frytku Mistku, pan profesor Streit jest reprezentantem Opawy, a zdjęcia powstały wszędzie, w Polsce, w Czeskiej Republice i do tego dokładam mój skromny zestaw z Bożego Ciała, które fotografowałem w więzieniu 50 km od Katowic. Jasne. Łukasz Horki, ten soubor, który widzicie tutaj, mimo inne reprezentował, soutěžil na Slezské novinářské fotografii przed 2 lety. V letošním roce také obeslal tuto soutěž, pondělí je porota.
takže záleží, jak se Lukáš předvede, aby znovu získal nějaké čestné místo v této soutěži. A samotně Arek Lavrivanec, který studuje v magisterském programu, tak představuje fotografie Božího těla na Horním Slezsku. A vy, kteří jste, a asi ne, byli na výstavě, kterou má Arkadiusz Gola, jeho kolega na Slezské univerzitě, tak tam také vystavoval Boží tělo, ale tady jste měli možnost porovnat, že oba dva z jiného úhlu pohledu. Jeszcze bym poprosił tylko, teraz będzie w Czestinie, gdyby profesor Streit opowiedział kilka słów o swoich fotografiach, ponieważ jest to szeroki zakres tak czasowy, jak i szeroki zakres. Tematyka jest sakralna, ale pokazana w różnych kontekstach. Ty poprosił profesora Streita, aby rzekł parę słów ke swemu souboru sakralnej tematyki. Ja to bym przykładał do polskiego. Takže, milí přátelé, já to sakrální téma vnímám velice pečlivě a dlouhodobě fotografii vlastně úplně od začátku. To téma sakrální se objevuje v celé mé šíři mé tvorby. Arku, on tež robí také fotky. Já to přes Google Translate. Zajímá mě právě to, jak se člověk setkává s církví, s vírou úplně od narození až po jeho konec života. On rozumí všechno, protože studuje u nás. Lukášu, ještě tebe, prosím. Já mám slovo o silničních velikonocích a vlastně mě zajímá, jak se současná generace nebo v 21. století, jak lidi tráví svátky Velikonoc na sídlišti, je to takové trošku kuriozní prostředí, když v těch zabydlých panelácích 80. let se chodí křížové výpravy a to vypadá trošku bizarně, tak to mě vlastně na tom zajímá a láká, že to sakrální téma mám trošku zpovzdálý panelákových sídlišť. A jinak Lukáš Horký připravuje velkou rozsáhlou knihu, ve které mimo jiné bude kapitola právě o těch církevních obřadech ve Filipovisku na sídlišti. Nie byłoby też tego wszystkiego, gdybyśmy nie mieli w Katowicach wsparcia z Miejskiego Urzędu, który jest też współorganizatorem. I chciałbym też powitać tak skromnie stojącego pana Adama Łęckiego z Urzędu Miasta, z Wydziału Promocji. Tento projekt by nemohl vzniknout, kdyby nebyla podpora ze strany města v Katovicích. A tady vítáme ještě jednou PR muže, který se stará právě o propagaci a dobré jméno Katovic. Bardzo by bylo pomoct prostor naše relace Opava, Katowice, Ostrava, to przede wszystkim sztuka, no i to nas cieszy, bardzo staram się pomagać, to tyle. Děkujeme za slova. Milan říkal, že vlastně to propojení především přes umění. My jsme nesmírně rádi, že to tak představitelé vnímají a my věříme, že ta spolupráce bude pokračovat, takže děkujeme za vzpátě. Yeah.
Thank you.
Thank you.